Ahoj děti, podíváme se na stranu 6, na úvodní žlutý rámeček. Přečteme si ho. Číslo je vždy tolika ciferné, kolik má číslic. Jednociferná čísla se skládají pouze z jednotek. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jsou jednociferná čísla, protože mají pouze jednotku. Dvojciferná čísla se skládají z jednotek a desítek. Jsou to čísla od 10 do 99. Mají dvě cifry, jednotky a desítky. Trojciferná čísla se skládají z jednotek, desítek a stovek. Jsou to čísla od 100 do 999. Tři cifry, jednotky, desítky, stovky. Trojciferná čísla. Čtyřciferná čísla se skládají z jednotek, desítek, stovek a ta čtvrtá cifra jsou tisíce, čili jsou to čísla od tisíce do 9999. Tak, jednotky, desítky, stovky, tisíce, čtyřciferná čísla. Při psaní čtyřciferných čísel obvykle děláme mezi stovkami a tisíci malou mezeru. Vidíte ji tady? Tady taky, ono se nám to potom daleko lépe čte. Pojďme na cvičení 1. Přečteme si zadání, do tabulek doplňte chybějící údaje. Tak, Ačko, číslo 326. Aha, kolik pak má tisíců, stovek, desítek a jednotek? Tak tisíce tady nejsou žádné, protože se jedná o 1, 2, 3 trojciferné číslo. Stovky jsou zde 3, desítky 2 a jednotky 6. B. Tisíc. To se jedná o čtyřciferné číslo. Má jeden tisíc, ale stovky, desítky a jednotky nemá. Ale je to čtyřciferné číslo. 127. Kolika ciferné? 1, 2, 3, trojciferné číslo, takže tisíce žádné, ale jedna stovka, dvě desítky, sedm jednotek. Šestka, jednociferné číslo. Je to pouze jednotka, takže desítky, stovky a tisíce, žádné. Tohle bylo jednoduché, to bychom měli mít v pořádku. Řešení se ukázalo, máme ho přesně tak, jak je to tady. Takže co jsme si představili? Představili jsme si jednociferná, dvojciferná a trojciferná, vlastně ještě k tomu čtyřciferná čísla.